fotím reportážní a dokumentární, která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se to do toho rozplodilo. Fotím hlavně reportáž, krajiny a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktu. Já jsem David Gaberle. K focení jsem se dostal asi před 5 lety, kdy jsem měl problém s veřejným prostorem, s tím, kolik se tam pohybovalo lidí. Potřeboval jsem se nějak rozptýlit, takže jsem sebou začal nosit foťák. Fotku jsem vůbec nestudoval, vlastně jsem se k tomu dostal tímhle tím způsobem. Vystudovanou mám antropologii, věnuju se street fotografii, což je víceméně chození po ulici a focení lidí v prostředí velkoměsta. Baví mě na tom nejvíc to, že ty věci jsou neplánované, já nejsem schopný to předvídat. Baví mě hra světla ve městě, nebaví mě věci, které jsou aranžované, plánované. Přešel jsem na X-T2 od Fujifilmu. Ta technika je pro mě naprosto zásadní kvůli tomu, že tam je výklopný displej. Další věc, která pro mě důležitá hrozně, je ergonomie toho X-T2, která mě baví a která vlastně tím, že chodím po ulici, ten foťák držím každý den třeba 5 hodin v ruce, tak je pro mě zásadní, aby mě neobtěžoval, abych na něj nemusel myslet. Zároveň má elektronickou závěrku, která je úplně potichá, což na té ulici se dost často hodí. Zvlášť když třeba jsem jako v citlivých situacích, kdy jsem v metru, potřebuji vyfotit někoho, nechci, aby o mě věděl, aby se choval přirozeně. Vzhledem k tomu, že udělám stovky fotek za den třeba, tak pak pro mě je nejdůležitější vlastně vybrat ty fotky, které sedí spolu dohromady, které držej jako celek. Vnímám to i jako výrazně podstatnější a složitější část, než to focení samotné. Taky mám pocit, že jako technicky se člověk vlastně to focení naučí hrozně rychle, ale to, jak ty fotky vybírá, které jsou jako důležitý, to, jak vnímá, tak to je věc, která se rozvíjí jako celý život. To znamená, snažím se i číst, snažím se prostě koukat co nejvíc na filmy a podobné věci. A potom teda ten postprocesing vlastně není nějak, jako ten u mě neprobíhá nějak složitě. V Lightroomu si to otevřu, za 5 minut mám fotku upravenou. Když pak dávám knížku dohromady třeba, tak si vytisknu 300 fotek a hraju si s nima prostě do té doby, dokud nejsou ideálně nařazeny.